Pohybovou skupinu tvoří 18 dívek ve věku od 5 do 10 let. Jejich vedoucí je Kateřina Hálová. Ta zároveň také zpívá v Jihočeské Podhorance. Je zpěvačkou a tak o hudební doprovod požádala právě tuto kapelu. A díky pochodovým skladbám z klasického repertoáru od velikánů české dechovky chce soubor rozvíjet také dovednosti typické právě pro tento žánr. A teď už, součástí tohoto celkově teprvého třetího vystoupení, děvčata jsou vlastně na začátku toho všeho, tak jsou hned dvě skladby. Ta jedna bude začínat po mé pravé ruce, po vaší levé, a ta druhá bude začínat pak na druhé straně, abyste všichni dobře viděli. Jsou to skladby, je to Pochod Adria a také Slepička Kropenatá, jako podsta Karlu Waldaufovi, rodákovi města, odkud právě soubor, a také dechovka Podhoranka pocházejí. A teď už tady nebrání nic tomu, abych pobídl Adu Hubáčka, který mažoretkám odstartujete jejich výkon. První vystoupení bude na této straně, druhé vystoupení pak na druhé straně, abyste dobře věděli. A to je tedy slavnostní zahání. Tak dobrý den, vítejte na 25. ročníku hudebního festivalu Karel Waldauf. Příjemnou zábavu.